Moji milí žáci, já vás hrozně moc zdravím a chtěla bych vás dneska provést tím, jak se přihlásit poprvé do našeho školního prostředí Google, kterému se říká G Suite. V tom prostředí si budeme sdílet různé úkoly a můžeme se tam i potkávat. Jak se to dělá? Není vůbec složité. První, co musíte udělat, je spustit si nějaký webový prohlížeč. Já používám třeba Google Chrome. Do adresového řádku zadám adresu, která zní takto. G Suite, píšeme anglicky, gsuite.google.com. To ještě není ale všecko, musím přidat ještě lomítko, lomeno, dashboard. dashboard. Odkliknu a bude to chtít po mně a stejně tak po vás, abyste se přihlásili. Musíte použít školní účet Google. Ten účet jste dostali všichni jako součást vašich papírových úkolů. Tak jinak to funguje tak, že je to vždycky první písmenko vašeho přesného jména, tečka a potom vaše příjmení. Já jsem založila takového vašeho virtuálního spolužáka, který se jmenuje Karel Tajný a na něm vám to předvedu, jak to bude fungovat. Takže zadám e-mail a ten e-mail je k.tajny@ a přidám naši doménu. Naše doména je zsjaromerice.cz. Kliknu na další a zadám heslo. Heslo jste ode mě dostali taky napsané na papíře, tak ho tam teďka napište. Já ho vložím, což ho mám skopírované a můžem pokračovat. Dám další. Teď jsem v prostředí, kde mi naskočila nejprve jedna takováhle tabulka. Ptá se vás to, jestli chcete uložit heslo. To bych vám moc nedoporučovala, protože to heslo si stejně budete muset teďka změnit. Takže tuhle tabulku dáme pryč. Informace o vašem novém účtu si můžete přečíst, třeba společně s rodiči. Přijmete podmínky a už jste v prostředí, kde to po vás chce změnit heslo. Takže vytvořte si nějaké heslo, které bude dostatečně silné, musí tam být číslice, velká písmena, malá písmena, nebo jenom složité číselné heslo. Já to zkusím, jestli to bude stačit. Tak, vypadá to, že se to podařilo a jsme v prostředí takzvaného G Suite. Je to takový hlavní panel, kde máte různé aplikace, které můžete v rámci naší školy využívat. Jsou tam praktické věci, jako například Hangouts Meet a Google Hangouts, nebo Hangouts Chat. Já bych po vás chtěla, abyste mi napsali krátkou zprávu, že jste se přihlásili pomocí tady této aplikace. Tak jak se to dělá, ukážu vám, kliknete. Ono vás to pozdraví, ukáže vám, co všechno můžete tady dělat. A až se proklikáme, tak tady se vás ptá na novou konverzaci a tu konverzaci povedete se mnou, takže tady zadáte nová konverzace a budete mě hledat. Ale můžete klidně potom napsat třeba komukoliv z naší školy. Účty mají všichni učitelé, všechny asistentky a taky všichni žáci od 5. třídy výš, takže 5. až 9. Tak, můžete zadávat normálně celé jméno, já zadám teda moje jméno, abyste věděli, komu to máte poslat. Já tady mám adresy 2, používejte prosím vás tu spodní, tu j.toulová@zsjaromerice.cz. Kliknu na sebe, objeví se mi tady vpravo okno a do toho okna tady dole můžete psát nějakou zprávu, třeba dobrý den, už se mi podařilo přihlásit. Ale samozřejmě mi tam napište klidně i něco jiného, už se budu těšit. Tak, kliknu. Toto zavřu. Když si chci prohlídnout svoje aplikace zpátky, vrátím se tady těmi 9 tečkami, když na to kliknu, jsou tam aplikace, které můžete využívat jako žáci. A
a nás budou zajímat hlavně některé z nich. Jedna z nich je teda ten Meet, další je aplikace Učebna, ta je hlavně pro nás důležitá. Takže všichni se zkuste podívat do učebny, kliknu na učebnu a podívám se, co v ní mám. Zase nás to bude chtít přihlásit, už tady jsme přihlášení, je tam naše jméno nebo vaše jméno, můj tady tajný Karel taky, dá pokračovat. Vyberete si, jakou máte roli, samozřejmě jste studenti. Otevře se mi prostředí učebny, kde každý z vás by tam měl mít dva takzvané kurzy. Jeden kurz se jmenuje Matematika a vaše třída by tam měla být správně a potom druhý kurz se jmenuje Výzvy, o tom vám povím za chvilku. Hlavní pro vás bude matematika 6. třída. Když první, co musíte udělat, je zapsat se do tohoto kurzu. V žádném případě nebudete odmítat, protože jsem to pro vás vyrobila a vy budete pracovat pěkně doma, jo? Takže zapsat se dám. Chvilku to bude zapisovat a dostanete se do toho kurzu. Tím kurzem vás samotný Google provede, trošku vám ukáže, co se tam dá dělat. Můžete tady psát nějakou zprávu, kterou uvidí všichni, kteří jsou tam zapsaní. Můžete vyrobit nějaký příspěvek. Jo? Ode mě už tam jeden příspěvek budete mít. A důležitý, co potřebujete vědět, je, že tady nahoře je záložka práce v kurzu. Když ji rozkliknete, ukáže vám to, že tady vlevo se objevují témata. Já to rozumím. A už budete mít první téma pro 6. třídu, je to například dělení desetinných čísel. Všecko to zatím bude opakování, potom později se možná dostaneme i trošku k nové látce, to zatím necháme na pozdější dobu. Tady je seznam úkolů, které máte dělat. Úkoly jsou různé, může to být takto zadaný přímo jenom úkol, nebo je to otázka, na kterou máte odpovědět, a nebo je tady nějaký materiál označený takovým štítkem, kde je třeba nějaké video nebo nějaký materiál, ze kterého se můžete učit. Vpravo vidíte, dokdy to máte odevzdat. Nastavila jsem vám tam většinou nějakou hodinu a datum, ale některé věci žádný termín nemají, jako třeba tady nebo tady bez termínu dokončení. Když se podívám na tento úkol, tak když ho rozkliknu, ukáže se mně, co v tom úkolu je napsáno. Tady máte zadání, projdi si školní sešit a tak dále. Tady máte videa, která vám pomůžou s tím úkolem pracovat. A když dám zobrazit úkol, tak se mi ten úkol otevře na celou stránku. Tady vpravo můžete, dokonce u některých úkolů i musíte, přidávat vlastně vaši práci, kterou jste udělali. To uvidím já, to, co vy mi vlastně tam přidáte, tak já potom uvidím a ohodnotím nějakým způsobem, většinou slovně. Tak, dám další. Tady je tento úkol, kde to máte ještě jednou zapsáno, můžete si to prohlídnout. Tady máte někdy bodové hodnocení, někdy to tam je, někdy to tam není, podle toho, jak já to tam zadám. Když budete chtít odevzdat tu práci, přidáte tady. Dáte přidat nebo vytvořit a buď přidáte nějaký soubor podle toho, co vám tam dávám za úkol, a nebo třeba vytvoříte jenom jednoduše dokument, přímo se vám to otevře jako v prostředí Google a nemusíte nic dalšího vlastně otvírat, žádný Word ani jinou aplikaci. Tak. A tady vlastně uvidíte všechno k tomu jednomu úkolu, můžete se potom vrátit zpátky a dělat úkoly podle toho, jak jsou zapsány. Jo? Takže ještě jednou, práce v kurzu. A úkoly. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, tady nějaké materiály a tady jsou další cvičení, která, jak vidíte, jsou nepovinná a dělá je pouze ten, kdo si nevybral žádný jiný úkol z výzev. To všecko budete mít napsáno v papíru, který už pravděpodobně máte teďka doma. Tak. To by bylo asi všechno, co se týká matematiky, jenom vám chci ještě říct o kurzu, který se jmenuje Výzvy. Protože jste teďka doma a máte úplně jiný režim, než když chodíte do školy, tak si myslím, že by bylo zajímavé, abyste vyzkoušeli i něco úplně jiného, než je klasická školní práce. A tak jsem vytvořila kurz, který se jmenuje Výzvy.
vy, co nebudete chtít dělat úplně všecku matematiku, která je tady v nabídce, tak si můžete vybrat, že část matematiky dělat nebudete, to je ta nepovinná část, a místo toho splníte nějakou z výzev, kterou jsem vám tady nabídla. Jsou to opravdu výzvy, nebudu vám víc prozrazovat, chtěla bych, abyste se sami podívali, jaký možnosti máte, co byste vlastně místo jedné části matematiky mohli splnit jiného. Jsou to výzvy takový osobnostní, uvidíte sami, budu doufat, že se vám to bude líbit a hrozně se těším na to, co vytvoříte nebo vyrobíte. Tak se mějte pěkně a doufám, že se co nejdřív uvidíme ve škole. Naschledanou.